Pane starosto, lázně jsou hotové, jaký z toho máte pocit? Je to pocit úlevy. Jsem moc rád, že konečně máme tu stavbu za sebou. Bylo to dlouhých 17 měsíců, kdy byla spousta komplikací, starostí a nečekaných zvratů. Naštěstí myslím, že se to povedlo. Dneska můžeme říct, že jsme všechno stihli přibližně v těch termínech, ve kterých jsme chtěli a za ty peníze, které jsme si naplánovali. Takže jsem moc rád a ulevilo se mi. Celý den proudí spousta lidí, kteří se chtějí podívat do Nových Lázní, chtějí se podívat, jak to vypadá. Mám moc velkou radost, že tolik lidí přišlo. Když s nimi mluvím tady, už jsem mluvil s desítkami lidí, tak zatím všichni mi říkali, že se jim stavba líbí. Někteří mají drobné kritické výhrady, ale vždycky jsou k věci a vždycky jsou to takové výhrady, které nám pomohou něco zlepšit. Takže mám moc velkou radost z toho, že lidé o to mají zájem a doufám, že se jim to bude líbit i dál. Co se vám na Nových Lázních líbí nejvíc? Mně se moc líbí ta opalovací terasa. Líbí se mi, že si myslím, že se podařili krásně vsadit do krajiny, protože vždycky, když se takováhle stavba staví, tak hrozí, že nějak degraduje to místo, že lidé budou smutní z toho, že jim to zkazilo nějaký kus města. A myslím si, že se snad zatím jsem se se všemi shodl na tom, že nová budova Městských lázní bude měst na Moravě, naopak ulici Hornickou a budovatel zkrášlila a lidi žijí najednou v hezčím místě, než žili předtím.